Američané v Iráku museli používat těžkou techniku, používali dělostřelectvo, používali letectvo, používali samozřejmě tanky. V tu falužu prostě museli srovnat se zemí, byly tam obrovské ztráty mezi civilisty a to všechno samozřejmě vyvolalo obrovskou nenávist ze strany civilního obyvatelstva a ono pochopitelně i to mezinárodní veřejné mínění bylo jaksi velmi, velmi nepřátelské k těm akcím, které tam američané podnikali, protože pochopitelně pochopitelně ta obliba mezi tím civilním obyvatelstvem tam příliš nebyla, protože tam byly neustálé hledání těch povstalců, samozřejmě neustálé útoky těch povstalců, samozřejmě tam byly ty ztráty na životech američanů, samozřejmě tam byly pak jako řekněme, ty nervy těch amerických vojáků napjatý v prasknutí, tak samozřejmě tam docházelo k incidentům, docházeli tam excesům, kdy oni sami tam pak zabíjeli civilisty, znásilňovali, vyvražďovali. Takže všechny tyhle věci se samozřejmě děly jako v každé jiné válce. A tohle samozřejmě vedlo k tomu, že to veřejné mínění bylo čím dál více nepřátelské k tomu angažovanosti těch amerických vojáků. Premiérem se stal Malíky. A Malíky byl šítský muslim, který samozřejmě dělal všechno proto, aby ti šíté na tom byli dobře a my naopak ti sunité byli co nejvíce potlačeni. A samozřejmě ti sunité v provinci Anbar, kde byli soustředěni, Čím dál více byli takový radikální ve smyslu, byli takový jako podporovali al kaidu podporovali samozřejmě ty další sunnitské povstalce, podporovali co nejvíce odboji proti Američanům. Ti šejkové se také snažili dělat nepřátelské protiamerické akce, protože ten malíký reprezentoval celé jednoznačně naprosto represivní postoj šítských. Muslimů proti sunitům a hlavně podporoval ty šítské milice a ty eskadry smrti, které likvidovaly tisíce a tisíce sunitů, například v Bagdádě. To bylo v podstatě kosmopolitní město, ale to se změnilo. Byla tam stavěna taková bezpečnostní zeď, která byla mezi těmi sunity a šíty a ty eskadry smrti pronikaly do těch, z těch šítských do těch sunnických oblastí a likvidovaly všechny sunity. A naopak zase ti sunité pak vytvořili si vlastní. Měli tu Al-Kaidu samozřejmě ty další extremistické skupiny, které dělaly to samé, jak to zase zabíjeli, zapíjeli ty šity. al -Qaida to dělala zejména tak, že když byla nějaká pouť šítů na ta posvátná místa šítského islámu, tak samozřejmě tam byli sebevražední atentátníci, kteří zabili i několik set poutníků najednou, jo? takže i tyto akce se tam vlastně děli. A vlastně Bůh se ocitl ve slepé ulice, On nebyl schopen vlastně tento problém vyřešit, měl stále více mrtvých, a já si vzpomínám dobu 2006 7 tam bylo průměr asi 150 mrtvých amerických vojáků měsíčně, takže samozřejmě ta statistika nám existovala, to se jenom stále počítalo, probíralo se to na CNN, probíralo se to v mass médiích. a samozřejmě ty ztráty ty, ty, ty byly obrovské a samozřejmě ta nechuť k té válce rostla, protože se ukazovalo, že nikdo tu válku není schopen vyřešit a ta nová irácká armáda sice také vznikla, to byla ta šícká armáda, to byli ti generálové, ze dne na den se stali generáli, samozřejmě neměli ty zkušenosti. A tam je třeba vnímat, že pak ty porážky od bojovníků islámského státu ty se rodily už tehdy, protože to byla taková armáda, která byla jakoby ze dne na den vytvořena, ale chyběla chybělo tam ten bojový duch. Prostě ti to vojáci neměli bojového ducha, neměli ty schopnosti, nebyli vycvičeni. A neměli odhodlání, a samozřejmě byli také velice korupční ti důstojníci, kteří pobírali peníze na neexistující vojáky a tak dále, tak dále. Takže tam bylo spoustu a spoustu problémů a oni nebyli plni, schopni plnit své funkce tak, jak je měli. Takže de facto všechno museli držet zase američani. Americké jednotky prostě museli řešit všechny závažné bezpečnostní incidenty a de facto oni drželi to neustále pohromadě. No ale to byla doba, kdy tam bylo třeba 150 tisíc amerických vojáků a to bylo samozřejmě obrovské množství, kteří byli nuceni neustále zasahovat do všech těch bezpečnostních aspektů. A růst Talibanu je díky tomu, že v tomto období místo, aby se zaměřili na Afganistán, američané a mohli stabilizovat situaci v Afganistánu, tak veškeré své síly a prostředky zaměřili na Irák, protože to jim hořelo nejvíce. A v tom, v tom období, právě 2006-2007, tam probíhala ta největší krize. A v tomto období ten Taliban začíná narůstat v Afganistánu a místo, aby se američani obrátili právě v Afganistánu proti Talibanu, tak veškeré své úsilí museli jaksi zaměřit na Irák, aby to bylo vyřešeno v Iráku. A tady se ukazuje ten největší problém, protože ten Bush byl naprosto zoufalý, protože nevěděl, jak tu situaci řešit. A tady se objevuje ten naprostý genius proti povstaleckého boje, generál Petreus, který má řešení. Ona jednou si uvědomuje, že existuje řešení a vidí ho jedině v tom, že se vytvoří sunnitské milice, takzvaní synové Iráku, kteří, kteří vlastně budou financováni a vyzbrojováni Američani a začnou bojovat proti Al-Kaidě. To znamenalo, že vlastně on dostal stovky milionů dolarů, tento generál Petreus, a v podstatě tyto peníze byly rozdávány právě těm šejkům, těm kmenům na území na území provincie Anbar, a oni dostávali přímo peníze v hotovosti, dostávali přímo zbraně americké zbraně, dostávali samozřejmě i ten výcvik a všechno dostávali zadarmo. A vytvořily se podmínky pro to, aby byly financování, vycvičení, vyzbrojení a aby mohli bojovat proti Al-Kaidě. A Al-Kaidu právě v té oblasti a provincie Anbar porazili. Právě sunité sami. To je takový ten paradox. Takže Malíký dělal všechno pro to, aby to nešlo a Petreus udělal všechno pro to, aby to šlo. A proto se stal takovým tím geniálním generálem. Samozřejmě on se moc nemluvilo o tom, že to bylo vlastně díky tomu, že měl finanční prostředky v hotovosti a že mohl vyplácet přímo ty šejky a samozřejmě díky tomu mohl jaksi mobilizovat tuto svoji rezervní sunnickou armádu, kterou si de facto vytvořil a která byla schopna účinně bojovat proti al -Kaidě. Proč? No, protože je znali, protože o nich věděli, oni předtím s nimi spolupracovali, tak šli po nich. A samozřejmě on použil ještě speciální jednotky americké armády na to, aby přímo likvidovala všechny vůdce al kaidy Takže samozřejmě pak se začaly používat drony, které také v cíleně likvidovaly vůdce nebo ty výše postavené funkcionáře al kaidy A samozřejmě to znamenalo obrovské ztráty pro al -Kaidu. A tady začíná takový ten bod zlomu, kdy věci se začínají dařit a Petreus stojí u toho takového takzvaného úspěchu, ale jak si později řekneme, byl to dočasný úspěch a byl daný pouze tím, že americké jednotky byly přítomny v Iráku, že dohlíželi na to, aby si nové Iráku byly placeni, aby to bylo financováno, aby to všechno fungovalo. Ale samozřejmě, jakmile američani se stáhli v roce 2011, tak všechno přestalo fungovat, protože Malíky už nic nedodržoval. Malíky si prostě zase dělal, co chtěl. A v tomto smyslu to bylo celé jednoznačně. Ta situace v Bagdádu byla opravdu složitá. Kryzový rok 2007, 2008, kdy kdy prostě tam opravdu to sektářské násilí bylo obrovské, byly etnické čistky, byly tam obrovské množství mrtvých, tam se neustále uh, uh, objevovaly další a další mrtvoly, které byly buď sunita nebo šíté, kteří vlastně byli takhle likvidováni. A došlo naprosto etnické čistce. Tam je třeba také vnímat, že několik milionů Iráčenů opustilo Irák. To je taky třeba vnímat, že šli do Sýrie, šli do Jordánska, ale také pak šli do Evropy, hodně do Švédska a dalších evropských zemích a emigrovali prostě pryč z Iráku, protože všichni, kdo něco uměli, ta vzdělaná sunická vrstva, ta úplně zmizela. Ta prostě nebyla, protože prostě vystěhovala se pryč, protože jim hrozilo, že přijdou o život. A samozřejmě to nebyly jenom miliony těch, kteří opustili Irák, ale byly to i miliony těch, kteří byli vnitřně, vnitřně vyhnáni ze svých domovů a oni se přemístili někam jinam a vytvářeli takové ty enklávy, to znamená sunickou, šítskou, třeba i v rámci Bagdádu. Prostě tak, jak nikdy nebyly. Bylo to promícháno, bylo to mixováno, byly tam smíšená manželství a to všechno přestalo existovat, protože v tuhle chvíli ušlo o to sektářství, o to, která komunita zvítězí v tom bratrovražedném boji. Takže to tam bylo zcela, zcela jednoznačné. No a samozřejmě ti američané přispívali k tomu, aby e, snažili se bránit ty důležité e, infrastrukturní body, to znamená ty elektrárny a tak dále, ty plynovody, ropovody, to všechno se snažili bránit, protože věděli, že jakmile ta infrastruktura nebude fungovat, tak ten irácký stát bude totálním kolapsu. To věděli. Takže tam bylo nutno se na to zaměřit a v podstatě to navýšení těch amerických vojáků způsobilo to, že ten úspěch se nakonec do značné míry dostavil, protože jednak ta etnická čistka byla v podstatě dokončena. Prostě ti sunité byli už jenom v té oblasti spíše západní, samozřejmě šíté na jihu, kurdové na severu. Bagdád byl taky etnicky vyčistěn, byl prostě dorovnáno, kde, která, která, skupina obyvatel bude žít. A díky tomu se ta situace do značné míry stabilizovala. Samozřejmě američanům se pak podařilo dočasně také trošku stabilizovat tu situaci, jak Petreus vycvičil, vyzbrojil a hlavně zaplatil ty syny Iráku z provinci Anbar, kteří vlastně teda likvidovali, Al-Qaidu. Al a všechny tyto faktory samozřejmě, samozřejmě sehrávaly obrovskou roli na zlepšení té bezpečnostní situace v Iráku. Takže situace roku 2009 a 10 se do značné míry stabilizovala a samozřejmě i ty počty amerických vojáků pak začaly klesat, takže to samozřejmě klesalo a bylo vidět i z hlediska těch strát, že ty ztráty klesaly také. Jo, ty, tam nejvyšší ty ztráty byly tak 26, 27, to byly takové ty nejvyšší ztráty, nejvyšší navýšení jednotek a postupně si ty počty amerických jednotek začaly snižovat a i ty ztráty amerických vojáků začaly začali jednoznačně klesat. No a tady už se dostáváme do bodu, a to je ten bod jakoby změny administrativy. Roku 2000, 2008 byly v Americe volby. Bush samozřejmě byl měl své druhé funkční období už u konce a bylo zřejmé, že přijde nový prezident. A Obama šel do voleb s tím, že, že v každém případě američtí vojáci se musí stáhnout z Iráku. To znamená, Ukončit iráckou válku za každou cenu. Byl to takový mírový prezident, také za to dostal Nobelovu cenu míru. A on se snažil opravdu o stažení amerických jednotek z Iráku. Takže veškerá jeho politická agenda byla de facto o tom. A ono se mu to podařilo. Takže vlastně ta dohoda o stažení byla na rok 2011. Bezpečnostní situace byla stabilizovaná. Al-Qaida v té době byla poražena v Iráku. Takže ono to všechno vypadalo vlastně v těch růžových barvách. Tak že vlastně Obama dosáhl svého cíle, mírový prezident ukončil válku v Iráku, v podstatě napravil to dědictví Buše mladšího a v podstatě všechno směřuje k šťastnému happy endu. Takový byl samozřejmě pocit. Nicméně všechno bylo jinak. Tady už se chystal nástup islámského státu, a byla to jedna z největších ofenziv a nejúspěšnějších ofenziv, co je kdy známa, aby vlastně v podstatě takto, takto velký stát, který má takhle silné bezpečnostní síly, protože v té době samozřejmě ty počty byly velké, masivní, dostali nejnovější americkou výzbroj, tak všechno vypadalo v těch nejrůžovějších barvách, ale všechno se mělo změnit po odchodu amerických jednotek z Iráku, protože to skutečné peklo. Měli Iráčané teprve před sebou, i když měli pocit, že už veškeré peklo si prožili, protože všechno zažili. Nicméně teprve teď mělo přijít to nejhorší, co kdy v dějinách Iráku bylo. A to byl nástup iráckého islámského státu, protože islámský stát nakonec se stal silným díky tomu, že proběhlo arabské jaro roku 2011 a že američtí vojáci odešli z Iráku. A všechny tyhle faktory plus syrská občanská válka vytváří takový mix, koktejl, který umožnil fenomenální nástup pohrobku Al-Kaidi, islámského státu, který byl mnohonásobně úspěšnější než nejúspěšnější teroristé z Al-Kaidi stejně neustále útoky těch povstalců, samozřejmě tam byly ty ztráty na životech američanů, samozřejmě tam byly pak jako řekněme, ty nervy těch amerických vojáků napjatý v prasknutí, tak samozřejmě tam docházelo k incidentům, docházeli tam excesům, kde oni sami tam pak zabíjeli civilisty. Pochopitelně i to mezinárodní veřejné mínění bylo jaksi velmi, velmi nepřátelské k těm akcím, které tam američané podnikali, protože pochopitelně Pochopitelně ta obliba mezi tím civilním obyvatelstvem tam příliš nebyla, protože tam byly neustálé hledání těch povstalců. Samozřejmě dělal všechno proto, aby ti šíité na tom byli dobře a my naopak ti sunité byli co nejvíce potlačení A samozřejmě ti sunité v provinci Anbar, kde byli soustředěni, čím dál více byli takový radikální, ve smyslu, byli takový jako podporovali al kaidu podporovali samozřejmě ty další sunické, násilňovali, vyvražďovali, jo, takže všechny tyhle věci se sam sam samozřejmě děly jako v každé jiné válce a tohle samozřejmě vedlo k tomu, že to veřejné mínění bylo čím dál více nepřátelské k tomu angažovanosti těch amerických vojáků. Premiérem se stal Malíky a Malíky byl šítský muslim, který Američané firáku museli používat těžkou techniku, používali dělostřelectvo, používali letectvo, používali samozřejmě tanky. V tu prostě museli srovnat se zemí, byly tam obrovské ztráty mezi civilisty a to všechno samozřejmě vyvolalo obrovskou nenávist ze strany civilního obyvatelstva. A ono